Dobrý večer, milí rodiče a všichni přítomní. Vítáme vás na Akademii základní školy Jižní. Doufáme, že si dnešní odpoledne užijete stejně jako my a že se i společně rozloučíme s žáky letošních 9. tříd. Přejeme vám příjemnou zábavu. S prvním vystoupením Papírbal se vám představili juniorky taneční skupiny Efekt pod základní uměleckou školou Žarnov pod vedením slečny Gabriely Brázdové. Dále jsme viděli miniledovky se skladbou Bublinky pod vedením paní učitelky Moniky Dvorské. Naše miniledovky a ledovky získaly v letošním školním roce několik ocenění. Například první místo o cenu starostky města Česká Lípa, první místo na májové mažoretce a postoupili na mistrovství České republiky, kde získali krásné 4. místo. Nyní se nám představí úžasná 9. B se scénkou Cesta životem, pára ze 6. třídy s písní Polety. Sestry Stejskalovy s reklamou Kecky na Mácháči. Třetí třída zatančí na písničku Pochyt je spousta z pohádky Kouzla králu.